Zdár, vítám vás u druhého pohledu na hru Nio a v první řadě se chci teda omluvit, že dlouho nebylo video právě z téhle hry. Je to z toho důvodu, že jsem se vrátila prostě radši k Dark Souls 3, hrála jsem Dark Souls 3 nadšeně, máme s Michalem rozehraný druhý kop, já jsem si ještě vytvořila solo postavu a Michal Blázen jede Soul Level 1. Každopádně ho to myslím docela dost baví, tak proč ne? No, teda k věci. Hrála jsem teda Dark Souls 3 a když už to vypadalo, že mám náladu na Nio, tak jaksi mě něco, nějaký bacil mě skolil a já, co se týče mě, tak já jsem hrozně háklivá na jakékoliv škrábání a bolesti v krku a já se pak prostě uzavřu do sebe a nemluvím s nikým. Takže to pak vypadá, že plánuju sebevraždu nebo něco takového. Ne, to samozřejmě ne. No a tak jsem si řekla, že teda asi nějaký klid jako to vyřeší, že ještě máme čas do uzavření tady téhleté alfy právě. Ovšem, ono to tak nějak jako nedopadlo, už to vypadalo fajn a pak se to zase vrátilo, no prostě nějaká svině hnusná mě chytla. A dopadlo to teda tak, že dva dny před uzavřením tady té alfy, toho přístupu, jsem si řekla, že se teda nedá nic dělat, že si to chci aspoň zahrát. Tak jsem si to jakoby zahrála a udělala jakýsi němý průchod, kdy jsem teda vůbec nekomentovala, jenom jsem si čistě hrála pro sebe a zároveň u toho jsem to natáčela. Takže toho využijem, uděláme z toho, co nejplynulejší průchod půjde tím stylem, že prostě sestříhám ty momenty, kde jsem všude chcípla, kdy opakuju ty lokace znova, protože ta hra je opravdu obtížná. Já mám nahraných nějakých 8 hodin a těch prvních 6-7 jsem chcípala úplně neuvěřitelným způsobem, říkala jsem si, krucina, to přece nemůžu být tak špatný hráč, to je ta hra opravdu tak těžká. Taky byly momenty, kdy jsem si jako říkala kašlu na to, Dark Souls je aspoň fair, tohle je něco jako hroznýho, ale když se jakoby časem nebo zpětně na to podíváte, tak ta hra je fair a ona vám dá opravdu zežrat úplně jakoukoliv vaši chybičku, jakoukoliv unáhlenost, netrpělivost, jakýkoliv krůček vedle, prostě jste v prdeli a hned chcípáte a můžete jít znova. Pak jsou tady tyhle ty momenty, kdy na vás někdo vyskočí z boku, vy ho vůbec nečekáte, to je taky velice milé překvapení. No, prostě bude to teď vypadat tak, že uvidíte ten můj sestříhaný průchod a já občas k tomu něco kváknu, budou tam asi hluchá místa, protože já nejsem úplně jako stavěný člověk na dokumentovávání takhle zpětně. Ne, nebudu tady vymýšlet žádné spontánní reakce ani nic podobného, budu spíš mluvit prostě k té hře obecně a co mě napadne, tak prostě řeknu. Když mě nebude napadat nic, tak to nebudu lamat přes koleno. Takže prostě budete jakoby vidět ten nejmožnější, nejplynulejší průchod, jaký tak nějak zhruba jde. S tím, že vám teda neunikne, doufám, moc informací. A samozřejmě jsou části, které jsem vůbec neprošla, které mě minuly a já šla třeba na bose. Jsou tady opravdu bosáci. Ten bosák je vaší hlavní misí. A potom, co ho skolíte, vás hra odportí jakoby prostě do části, kdy čumíte na mapu a máte na výběr se podívat do dalších lokací, což je podle mě zajímavý koncept. Já jsem teda spíš zvykla na otevřený, propojený svět, ale tahle ta forma je taky fajn. No a vlastně tam je ten problém, že pokud jste teda zapomněli projít nějakou lokaci před tím, než jste šli na toho bose, tak už nemáte tuším možnost se tam vrátit. Možná to přidají, možná to překopají, nevím. Já jsem nepřišla na to, jak jakoby si otevřít ty dveře zpátky, takže jsem se musela odportit. A v ten moment, vy kdybyste se do té lokace vrátili, tak ji resetnete. Resetnete celou tu misi a můžete to jít celé znova. Což možná bude fajn, pokud budete chtít farmit nějaké itemy nebo cokoliv. Tak je ta lokace pak už zabere méně času, když jak si víte, kudy kam a čemu se vyhnout a na co si dát pozor. Mimochodem tady vidíte, že je tu i jakýsi systém zkratek, teď jsem si právě otevřela žebřík, nebo skopla jsem si žebřík právě cestou na úplný začátek, kde jsme se vylodili. Je tady ta prvotní šrajna, ta první svatyně, u které se modlíme a levujeme a tak dál. No prostě líbí se mi to. Mně se vždycky hrozně líbilo, když svět her jakoby využíval nějakých zkratek. Ten svět pak nabírá úplně jiný rozměr a je to daleko komplexnější záležitost, než to jakoby vypadalo.
Tak tady šaškuju. Jo, já jsem se snažila zjistit, jak právě budem ovládat tady ty postoje. Je jich tady víc. Je tady tenhle ten postoj. Vidíte, že to bere daleko víc staminy. Ovšem to poškození, nebo staminy. Tady se to teda jmenuje či, ta naše energie. A prostě samozřejmě dáváte daleko větší poškození, ale bere vám to té energie moc, takže ne vždycky se to vyplatí. Dá se díky tady těm postojům měnit teda styl boje, můžete se přizpůsobovat podle toho, co máte za nepřátele, což je podle mě hrozně fajn koncept. Rozhodně je to za znutí hráče přemýšlet, co by teďka měl využít. Tady tenhle ten spodní postoj vidíte, že bere staminky. Či daleko míň, ale to poškození je samozřejmě zase jako slabší, takže no prostě si to můžete přizpůsobit podle sebe, může to být rychlejší, pomalejší styl. Já osobně furt šašila jenom s tou katanou, takže nic moc dalšího neuvidíte. Tímto bych chtěla teda vzpomenout zase na mého kolegu Ciminka Bagaloviče, který i on natáčel Nio, svůj průchod demem. A tímto vám teda hodím odkaz do popisku, protože on vám určitě přinese víc informací, jak už tady o tom boji, tak i o nějakých jiných věcech. Já se teda přiznám, že jsem ještě neviděla ty jeho videa, ale vzhledem k tomu, jak pěkně procházel například Bloodborne DLCčko na první dobrou, tak si myslím, že ten jeho skill je daleko vyšší než ten můj, taky má za sebou daleko víc herních zkušeností. A myslím si, že tím Niohem vás právě bude jakoby schopný provést líp a víc. Takže zase tady dělám reklamu někomu. A zase tady odvádím diváky někam jinam, ale tak to nevadí. Co se nepřátel teda týče, tak tady vidíte, že krom obyčejných humanoidů jsou to i tihleti zombíci. Ti jsou hrozně nepříjemní, protože se můžete jakoby bránit, jak chcete, ale vidíte, že on na vás stejně skočí, ještě vás tak pěkně mile poblinká. To je takový jejich jakoby velice takové milé gesto. Vy samozřejmě chytnete poison, který vám tiká, takže tak je nejlepší se prostě vyhýlovat a všechno, co se dá dělat. Já osobně jsem je tady nečekala. Budou tady ještě jinačí, brutálnější nepřátelé, kdy já jsem jako na to hleděla, jak vyoraná myš, protože jsem si říkala, krucinál, to tady tohle to bude opravdu jako běžný nepřítel a já na tohle mám mít nervy. V ten moment jsem si říkala, krucinál, opravdu si chci tohleto zahrát, nevykašlu se teď na to, protože ta hra je opravdu místy úplně příšerně obtížná, ale jak říkám, je to prostě jenom, jsou to vaše chyby, co vás pohřbí, že jo. No a tak já asi nevím, pravděpodobně do té hry půjdu, protože mě to zaujalo, líbí se mi ten koncept, líbí se mi to i graficky, stylem a říkám si, jakože prostě nějaká další výzva na PlayStation 4, proč ne? To bych si potom teda v klidu prošla a pravděpodobně bych natočila sérii, ale to až jak bych to měla teda projít, abych zase nezdržovala tady tím hnusným umíráním a nadáváním a já nevím, jako fakt byly místa, kde jsem byla zoufalá totálně a říkala jsem si, jestli mi to fakt stojí za to. Já se teda ještě pravděpodobně předkoupí, budu dívat na někde jinde, na nějaký let's play nebo něco, protože budu chtít vědět, jestli ta obtížnost tam je opravdu tak vysoká. Já nevím, třeba nám to tady během té alfy ještě daleko víc odlehčili, aby to byli schopni lidi dohrát. Na druhou stranu si říkám, jestli oni právě tady tím demem dost lidí jako nenaštvali a právě neodlákali si je, protože někdo to fakt nemusel vůbec dohrát. Jak pokud vás teda zajímá, jestli mám DLCčko, tak jo, podařilo se mi vlastně během toho sundávání prvního bose hned získáte ten obsah. Je to teda samozřejmě jenom nějaký gear, ale potěší toho člověka, že jo, taky ho to asi trošičku víc navnadí ke koupi, protože řekne, no když mám to DLCčko, tak bych si mohla koupit tu hru, no ne. Tady vidíte, že jsou dva šmejdi, oni jsou, jako jo, vypadá to vtipně, jak se tam různě válí, ale jsou to pěkné svině a mě docela ze začátku teda pily krev. Vůbec celkově nekoukejte na ten můj styl boje, já vždycky furt někde utíkám, zmatkuju hrozně, umírám, zbytečně dělám chyby a no prostě, já vím, že to je hrozné a někomu to může lézt na nervy, ale říkám, snažím se to udělat co nejvíc plynulý průchod, abyste se tady prostě nezdržovali dlouho.
Tady se snažím využít zkratky, ale marně. Tady se hrabu v gíru. Tady jsem totiž přišla na to, že jak mám hrozně moc jakoby těžký ten gír, tak sice jo, mám super armor a všechno a tím pádem mi tolik neublíží. Ale jak já mám prostě moc váhy na sobě, tak mi to bere tak hrozně moc té či, že jsem byla z toho na nervy a nešlo mi to prostě s tím bojovat. Takže jsem prostě ustoupila a šla jsem spíš do lehké zbroje s tím, že to pro mě bude teda lepší. Bylo to lepší, dávala jsem to pak o trošku líp. Ale no prostě musí si na to člověk fakt přijít sám, co mu víc vyhovuje. Jinak teda k těm podpůrným duchům, tady jsem si teda napsala, kteří to jsou. Vyzkoušela jsem je všechny někdy v průběhu prostě tady těch pohledů, je určitě uvidíte všechny. Aspoň jakoby částečně, já je teďka nebudu dohledávat. Spíš se fakt podívejte na všechny ty díly. A co jsou teda ti podpůrní duchové zač? My vlastně máme defaultně lišku, že jo, každé to zvířátko nám dává něco jiného. Já jsem se snažila i najít v japonské kultuře nějakou symboliku pro ty jednotlivá zvířata, ale nepovedlo se mi najít žádný důvěryhodný zdroj. Takže vám to neřeknu, chtěla jsem to vzít jako zajímavost, ale bohužel nevím. Prostě na jedné stránce se o lišce píše, že to je hajzl hrozný, a na druhé stránce, že to je jako vychytralá mrška, ale jako v dobrém slova smyslu, tak já potom nevím. Já jsem totálně zmatená. Pokud je to teda někdo, kdo se orientuje v japonské kultuře a ví tady ty symboliky s jistotou, tak budu moc ráda, pokud se tam rozepíšete. Dalším tím zvířatkem je teda žralok. Ten jediný, tak nějak se mi povedlo dohledat, že tady teda znamení síly, k čemu už odpovídají i ty jednotlivé jakoby staty, nebo prostě ty věci, ty atributy, které se mění s tím přepínáním těch duchů. Další mi pták, který má hodně bohatě opeřený ocásek. A je to hrozně pěkné zvířátko. A potom je tu pes, takový ten prostě, jak to říct, takový ten z východu, jak se k nám dováží, prostě má to špičatá ouška, je to huňaté, chlupaté a roztomilé. Tak nějaký takový, abyste měli představu, jak říkám, později to uvidíte. Já mám teda tady k těm duchům otevřenou i tabulku z Wikiny, kde se tak nějak píše, v čem oni jakoby, v čem tkví ten jejich bonus a co se vyplatí, kde a tak podobně. Zase to lze přizpůsobovat podle stylu boje a podle nepřátel, lokací a tak podobně. Takže co se té lišky týče, kterou my vlastně máme úplně na začátku, tak ta by nám teda měla přidávat 5% poškození, nebo no prostě za poškození, ale na blízko. Její druhý bonus je, že nám to přidává 10 či, 10 té energie navíc. Jako proč ne, někdy ta energie se fakt hodí. A třetí bonus je či recovery speed o 20%, takže opravdu se nám potom obnovuje ta staminka o 20% rychleji, což je taky velice fajn věc. A jako další bonus je to teda 20% prostě nějaký boost zase poškození, což je fajn. A dokonce jsem si všimla, že ty jednotlivý duchové přidávají i nějaký prostě jako scaling, získávání těch, té amrity, té měny, za kterou levlíte. A u lišky je to teda C-čko, což je pravděpodobně C-minus, dokonce tady píšou, což je asi teda něco horšího, protože je tady věc, která má i do A-čka a tam bych řekla, že to asi logicky bude lepší, ovšem bohužel neznám ty mechaniky, takže vám to neřeknu s jistotou. Co se toho žraloka týče, tak on má speciální smysl, kdy vidíte vlastně na té naší mapě, na tom radaru, nemáky. Což je fajn, jako proč ne, je to docela dost velká výhoda. Další věc je, že získáte o 100 životů víc, což vás sice tady asi kolikrát nezachrání, protože jak jste sami viděli, tak ty mobky, které po nás prostě jdou, nám jsou schopny ubrat polovinu HP, či kolikrát 2/3, až jako skoro pomalu 90%. Takže si myslím, že 100 života nás jakoby nevytrhne úplně, ale asi je to fajn na některé věci, minimálně ten poison je to třeba lepší a tak podobně.
A když se podívám, tak třetí bonus tady je, že pokud byste bojovali s někým na blízko, tak tady máte 5% recovery HPček, což teda úplně jsem nějak nepostřehla, že by se nám doplňovali sami. Nevím. Co se teda bonusu týče ataků, tak tady už jenom 5% oproti lišce, která má 20%. Elementem by měla být teda voda logicky, u lišky je to oheň. A ten rating té Amrity je tady D-, takže bych řekla, že ještě jako horší než u té lišky, ale jak říkám, nemám to ověřené. Takže tady mě prosím vás neberte za slovo. Dalším tím zvířátkem byl teda pták, ten vám snižuje vlastně o 15% jakoby využívání té energie teči. Takže pravděpodobně na jakékoliv útoky, běh a tak podobně vám to bere o 15% míň, což je taky velice jako fajn věc. Prostě každý si tam najde to svoje. Další bonus je, že máte vlastně 7,5% drop rate na lidské itemy, což je podle mě asi jednoduše gír a zbraně. Nevím, co si pod tím jiného jako představit, jestli vám z nich budou padat prostě lidská očička. To pravděpodobně ne. Ne, s tím jsem se nesetkala. A další věc je, že tu je yokai item drop rate plus 10. Já si nevím, co je yokai úplně. Buď jsou to ty itemy, které můžete používat, anebo je to druh itemů v tom smyslu, že já nevím, že to je zbroj nějakého jednoho druhu mobek, ale to si prostě taky nejsem jistá. Tady je samozřejmě teda elementem vzduch. A tady je ten rating na získávání té Amrity A+, což jako zní asi nejlíp, ale jak říkám, nevím, jak to je. A poslední zvířátko je to teda ten špičato uší. Pejsek, který vám 15% redukuje jakoby využívání staminky zaběhu, nebo péči, chcete-li. Je tady další bonus, je, že můžete získávat o 3% víc té Amrity, opět té měny, kterou využíváte na levelování. A je taky odolný na plus 20 vůči latingu, což se může hodit právě u druhého bose v druhé lokaci, kam se taky podíváme, to se nebojte. Já se toho budu snažit ukázat co nejvíc, ale jak říkám, neprošla jsem všechno, takže bohužel si neukážem úplně všechno. Naštěstí jsou tady další lidi, kteří to natáčí a jsou vám schopni ukázat další věci. Tak, tady už se konečně dostáváme dál do nějaké části, kde jsme nebyli. Vlastně jsem šla za tou svatyní, kterou jsme měli předtím. A tady si skočíte dolů. Je tady nějaký ten nepřítel, který vás mile překvapí ve skalách. A vy se dostáváte do takového jakoby baráčku. Vlastně teďka jsme z druhé strany, jak jsem šla plně jakoby v prvním pohledu po takové té cestě kolem té hořící části, tak tam byla zeď vysoká. A mně se tam nepovedlo za ní dostat, že jo? No a to by mělo právě navazovat na tady tuhletu část. Nevím, proč se tady ochomej tam vzadu kruci písek. Je, tady pidižvík, vidíte. Ti pidižvíci máte možnost opravdu získat všechny od každého z těch druhů. Těch druhů je teda 5. Každý vám přináší jiný bonus. Tady se tuším, na to dokonce možná dívám. Jo. Zatím vidíte, že mám jenom 2. Jsou to teda tady vlastně, jakoby vám to po 5% přidává, takže můžete mít drobná. Jak na Amritu, tak na zbraně, na gír. Pak tam bylo, myslím, že na lahvičky léčící, což se extrémně jakoby hodí. A pak tam bylo, no, tuším, ještě na střelivo. Pokud jedete s lukem, tak tohle se vám jak taky bude jako hodit. No a samozřejmě s každým tím pediživíkem oni bývají na takových různých obtížných místech. Mimochodem jmenuje se to Kodama. A jsou to takový prostě malý zelení mužičci, kteří vám pomáhají, vy za to, že je zachráníte v úzovkách, tak oni vám přidají ten bonus a můžete si ho právě přepnout u té svatyně. Tady vidíte, že zkouším sekerku,
Co se mi hrozně líbilo na té sekeře je to, že vy, když s ní máchnete, tak máte opravdu pocit, že v té ruce něco máte a opravdu cítíte úplně přes ovladač to, jak je těžká. Nebo já nevím, jestli jsem narušená, možná to bude tím. Ale mně to prostě přišlo, že to tak je a že tohle bývá málo u kterých her, že tu zbraň prostě cítíte v ruce a umíte si představit tu její tíhu. Hrozně tady pěkně mají zmáknuté ty animace, co se zbraní týče. Ale zpátky k těm kodamům. Jsou to teda stvoření, která žijí na stromech, jsou poblíž právě těch svatyní a když teda najdete nějakého, tak vám jsou schopni o 5% vždycky zvýšit ten daný bonus, takže od každého, kdybyste měli 3, tak si můžete vybrat až 15% bonus k těm určitým 5 věcem, které jsem vyjmenovala. Tady se teda konečně dostávám za zdi tady té zvláštní lokace. Jak vidíte, tak jsem zase přehnaně opatrná, snažím se to nějak jako posundávat. Vidíte, že pokud je trefíte do hlavy, tak jim už štědříte jako opravdu velkou damage. Ovšem, trefit se do hlavy není vždycky lehké, někdy se může stát, že jim i odstřelíte helmu a v ten moment on dostane úplně jako málo poškození, takže vám to moc nepomůže. Snažím se to tady teda opatrně obejít. Tahle ta brána nejde otevřít, potřebujeme k ní klíč. A k tomu klíči se teda dostaneme za chvilku. Ještě tu mají pro nás překvapení v podobě truhličky, takže jsem se rozhodla tady pána sundat. Jak vidíte, tak jsem ho velice trefila dobře. No prostě hrůza se mnou. Ideálně se ještě o všechno zaseknout, abych byla víc nervózní z toho. Jako fakt, já nevím, jestli bych byla vůbec schopná to komentovat během toho průchodu, protože já jsem byla u toho kolikrát tak na nervy. A už prostě jsem jakoby málem rage quitla i kolikrát a prostě nevím, ta hra. Čekala jsem, že to nebude tak obtížné, mám ten problém od té doby, co znám Dark Souls takový, že u Dark Souls se vůbec nevstekám, protože tam tu obtížnost očekávám. Ale jakmile vyjde nějaká jiná hra, ať už se o ní říká, že bude těžká nebo ne, tak já se u ní vztekám, protože to od ní prostě neočekávám. A tady to byla teda chyba, no. Jak samozřejmě pochlupte se mi do komentářů, jestli teda plánujete koupit právě Nioh, jestli jste to hráli, jestli jste to dohráli do té fáze, abyste dostali DLCčko, případně jestli jste si prošli i tu další lokaci, protože ta podle mě taky určitě stojí za povšimnutí. Tady se mi líbil tahle ta věc, to mi připomnělo hned Majulu a Dark Souls 2, kdy schazujete šutrák do studny, aby vám vyjel loot. Tady to tak taky funguje. A když jsem narazila na nějakou studnu po druhé, tak jsem si říkala, tyjo, nevyjedou tam mobky. Nevyjeli. Zatím jsem nepřišla na to, že by to byla nějaká takováhle sviňárna typu mimik. Že by vás začala žrát nějaká prostě bednička. A nebo toho typu, že by na vás vyskočilo něco ze studny, když byste si to jakoby vyvolali nebo přivolali. Samozřejmě ty sviňárny tady můžou být právě v jiné formě, jako například tohle, vidíte tam ten kouř a k tomu ten zvuk. Jsem si říkala, sakr, to tady není jen tak, z tam vyleze nějaký bosák, ne, nebo něco. Našla jsem k tomu blíž a objevil se tenhle ten démon. Vlastně tady vidíte, že celé ty lokace, no, jakoby řekla bych, že celý svět tady právě zužijou asi démoni, protože těch je tady úplně požehnaně. Tady právě jakoby se s ním setkáváme úplně poprvé. Já jsem na to čuměla zase jakoby oraná myš, říkám si krucinál, co nám to tady jako dávají. To mám sundat, jak to mám sundat? Teď on s tou katanou samozřejmě vám vždycky dal hroznou damage. Já z toho byla na nervy, teď vám k tomu pustí ještě takovou dramatickou hudbu. Prostě funguje to tak, jak asi to mělo fungovat. Mě ta hra vyvolávala jako hromady různých emocí a pocitů a já jsem si prostě říkala krucinálu, co to tady zase mají na mě připraveného. Vidíte, že dostávám teda pořádně na zadek, nevím pořádně, co s tím dělat, musím prostě si, jako nejlepší je prostě zase v klidu vysledovat ty pohyby těch nepřátel a pak prostě využít té možnosti, kdy on vám dá trošku prostoru. Bohužel tady už jsem neměla léčící lahvičku, takže to byl spíš jen takový jako pokus, než plnohodnotný
jak to říct, boj. Samozřejmě uhýbat se tady dá úplně krásně, ale musí na to mít člověk ten postřih, což já bohužel nemám. Takže tady máme první chcípnutí. Tak jsem to zkusila znovu. Protože já se jim tak nevzdávám. I když to možná může právě u tohoto průchodu vypadat, že vzdávám. No prostě uvidíte. Tady jsem si řekla, že teda vezmu ten loot. Jak vidíte, byl to klíč. A je to právě klíč opravdu od tady té brány, která byla zamčená. A pokračujete potom vlastně dál. Já jsem se teda rozhodla, že ho zkusím sundat ještě. Což teď nevím, jestli se mi poštěstilo. Jo, nepoštěstilo. Už zase jsme kaput. Ale máme ten klíč a to je nejdůležitější. Tak, tady se mi povedlo ho zabít na IK, výborně. Obyčejným výstřelem. Trefila jsem ho prostě dobře do hlavy a hlava mu tuším odletěla dokonce. Takže nevšimla jsem se teda, že by tu odlítávaly jináčí končetiny. Vždycky tu odlítne jenom ta hlava. No a my se tímto vlastně dostáváme do další lokace, nebo do další části lokace, což je tady právě ta část těch podpálených domečků, těch rybářů, těch vesničanů tady. A nevím, co se tu stalo tak hrozného, už jen teda to, že jsou tu ti démoni, tak asi vás to tak trošku jako natrkne. Tady právě ukazuju, že na konci je další šrajna, takže jsem si tam právě běžela jakoby... Běžela jsem se tam pomodlit vyloženě, abych měla nějaký checkpoint a prostě nevychcípala někde a abych to nemusela procházet od začátku. Líbí se mi teda ten způsob vyprávění toho příběhu, že opravdu je to přes ty itemy, které prohledáváte. Je to zas prostě úplně jiný styl. Líbí se mi, že se po nikom neopičí, nebo prostě nevím o hře, kde by něco takového bylo. Tady teda levlím. Marně si myslím, že mi nějaké HPčka pomůžou. Myslím, že ani moc nepomohly. Mimochodem, tahle ta lokace je od levelu 5, jo? A my jsme nějaký... Teďka jsem se nevšimla, co jsme za level, ale prostě... Kruci, taková těžká lokace od levelu 5. Zase na druhou stranu, pokud to opravdu přetrpíte těch pár hodin a naučíte se to a uvědomíte si, že není kam spěchat a všechno, tak vás čeká prostě odměna, no. Tak, tady je další pidižvík, kterého jsem šla teda zachránit. Nevím, proč jsem furt... Jo, já jsem furt lozila do menu právě, protože furt padaly nějaké itemy. Opravdu, tam jsem strávila minimálně, bych řekla, hodinu a půl z toho herního času celkového, který říkám odhadem je asi 8 hodin. A opravdu prostě hodinu a půl jsem se hrabala v inventáři. Prodávala jsem ty itemy, což jakoby, nebo ne prodávala, ale nabídla v té svatyni. Vy za to máte vlastně možnost, pokud jakoby obětujete nějaký zajímavý item, tak máte jakoby šanci, že získáte buď léčivé lahvičky, lepidlo na gír, nebo právě nějaké prostě nějaký kámen, který vám opraví zbraně o 50%. Můžete tam získat krystalky, z kterých získáte amrýtu. A prostě pokud jste momentálně jakoby v prdeli, nemáte dostatek lahviček, nebo si to aspoň myslíte, tak je fajn prostě obětovat ten gír, který padá teda opravdu hojně, nebo ne gír, jakoby celkově itemy. A můžete právě získat třeba lahvičky, těch lahviček můžete mít maximálně u sebe 10, co jsem si tak všimla. A je to jako paráda, no. Bohužel trvalo mi chvilku, než jsem na to přišla, že to lze dělat teda takhle. Tady se teda vracím zpátky k tomu baráčku, protože jsem si řekla, že by bylo nepoctivé toho démona jakoby nechávat živého. Navíc, když je to takový jako první velký protivník, jak jsem si řekla, že krucinálšek ho tady nenechám žít, ne? Sice klíč máme, ale chci to mít aspoň někde částečně poctivě vyzabíjené. Co se mi třeba nepovedlo pochopit, byla ten Living Weapon, což má být vlastně nějaký způsob, kde vy se nějak asi nabustíte zbraň a můžete ji právě použít. Já teďka si nejsem jistá, jak to funguje, nepovedlo se mi to dohledat ani ve videích. Takže vám nejsem schopná říct, jak to vypadá a jak se to používá. Doufám, že Ciminko něco takového má. Aha, bomba, výborně. To jsem to vymyslela.
Na to, že to je potvora z pekla, tak hoří pěkně, no. Tady různě démona zasekávám o lambu, proč ne? Jako oni jsou to docela tupí nepřátelé, jo? Vy vidíte, když se on napřáhne, jakoby pořádně, v ten moment se za váma otáčí a může vás sundat na jednu ráno, to je prostě fajn uhnout. Potom švihá normálně, to se dá přežít. A snaží se do vás vrazit a rozhodit vás, což čemuž se dá taky jako jednoduše uhnout. Já vůbec nevím, proč jsem tak blbla a na těch nepřátelích prostě tolik zmatkovala. Jo, tady jsem přešla do super taktiky, odstřelíme ho na dálku, když je zaseklý zas o lampu. No prostě velice statečný přístup, že jo? Tak si hlídat to či, protože jak oni vás ti nepřátelé rozhodí, nebo moc prostě moc používáte útoky a úhyby, tak, nebo v tomhle případě, pokud vy jakoby šlápnete do té mlhy, kterou on si vytváří kolem sebe, tak vám ta staminka zčervená a nemůžete ji tolik používat, to je fakt jako sviňárna, no. A můžete na to lehce doplatit. No, konečně teda lehnul. Tuším, že na třetí pokus, myslím, že tady jsem to nestříhala nějak jako moc. Tak, jsme zpátky teda u svatyně, já jsem si šla polevlit zase, aha, tak ne. Protože levlíky, nestačí nám Amrita na levlík. Tady teda se snažím asi prodat itemy, nebo nevím, o co se snažím. Je tady možnost prostě takhle obětovat nějaké itemy a můžete za to teda něco někde získat. Stačí to takhle prostě potvrdit. Samozřejmě vy tam vidíte, kolik té Amrity za to jako dostanete. Není to nic moc, ale pokud ty itemy vám na nic nejsou a jako já, kdybych to neprodávala, tak mám plný inventář, jakože vy můžete tahat maximálně 200 itemů u sebe. Tak jako minimálně takových 300-400 itemů jsem nazbírala určitě a no, nevěděla jsem, co prostě s tím mám dělat. Ale říkám, je toho na mě, na můj vkus až moc. Říkám si, že prostě většinu hry opravdu strávíte v tom inventáři, budete prodávat věci, budete je furt porovnávat s ostatníma. Jako jo, proč ne, ale je toho hrozně moc. A já nevím, jestli mě to bude bavit takhle furt se hrabat v tom inventáři. Samozřejmě, že se na to můžete vykašlat, ale pak vám ta postava může říct, že jak si už máte 200 z 200 a máte si trhnout nohou. Tady teda hledám nějaký asi lepší gír a tady už se teda pouštím do... jakoby šla jsem prostě od té šrajny dolů směrem k těm bráčkům, ovšem tam jsem si všimla, že je další flekanec na zemi a další démon, který nám chce rozbít čuňu. Což prostě já jsem si řekla krucinál v tenhle ten moment, jako to je běžný nepřítel, to tady bude jako furt. A já byla z toho jednoho tak na nervy. A vy mi jich tu dáte třeba 20? Ne, děkuju pěkně, jako. A vidíte, že on mě, myslím, to tady tuším nakonec jako i zabije. No, jo. Protože po mně šel i tady ten skákavý zombík. A v tenhle moment já jsem teda jako se odmítala mutat kolem těch kaluží, mlhy. A řekla jsem si, že se tomu budu teda vyhýbat jako velkým obloukem, protože tohle prostě ne. Tak, máme žraločka zpátky. A já jsem se tuším pustila tak nějak jako do prozkoumávání tady té lokace. Chodí tady teda pár těch démonů, což je jako v pohodě, ti vám dají opravdu jenom poison. Jenom jsou prostě blbě hitnutelní, když takhle se jakoby stojí na zemi, protože
mě prostě nemusíte zasáhnout. Tam by bylo fajn samozřejmě přehodit ty jednotlivé útoky a postoje, abyste měli jakoby lepší šanci je trefit. Ale já, na mě to bylo moc jako chaotické a myslím, že jsem většinu času jela právě s tímhletím postojem a pak jsem tuším vzala i ten spodní, ten nebyl vůbec špatný. Tam se přesvědčuju o lootu, takže to potom tuším půjdu oběhnout, abych se tam jako dostala z druhé strany. Jo, vypadá to tak. Samozřejmě v různých zákoutích za těma barákama a tak bývá loot, bývají tam další nepřátelé. Tady jsem nepochopila, proč se vlastně ten loot jako obnovuje, že tohle jsem už přece brala. To si nejsem jistá, čím je, jestli je to tím, že jsem umřela, protože někdy i ten loot se jakoby potom obnoví. Nebo jestli prostě máte nějakou na to šanci určitou, nevím. Tady jsem na toho uchyla, hodila kámen a vidím, že jako vzal nohy na ramena, takže taky šikovný chlapec. Jsem ho vyhlížela, jestli náhodou po mně nevyběhne zase. A nevím, kam odběh, ale prostě už jsem ho nepotkala, takže tak nějak k tomu. Hrozně se mi líbí ten soundtrack. Jak jsem říkala na začátku, jako by během toho prvního pohledu, tak mě prostě japonská kultura jako by moc nezaujala. Nelíbí se mi vizuálně, ale nelíbí se mi ani jako by ta jejich hudba. Tím myslím takovou tu prostě se zpěvem, to, jakoby jakoukoliv. Ale tady tenhle ten soundtrack, který k tomu dali, mi právě přišel hrozně neotravný. A jako fajn, tuším, že i v té jakoby další lokaci, kam se potom dostaneme až za dlouho. Myslím, že po tomhle dílu už se tam vlastně půjdem podívat, protože vám to tady pravděpodobně nechám hodinové. Tak tam je zase soundtrack jako hrozně smutný. Jo, přišel mi smutný v té době, kdy jsem to hrála, třeba teď na to změním názor, nevím. Tady je další cesta teda na střechy, což je zajímavý jako způsob. Pravděpodobně, no opravdu se tady budeme pohybovat na střechách. Jsou tady různí nepřátelé, kteří se i rozhodnou vás například odstřelovat ze střechy naproti, takže velice milé. Tady jsem to bohužel teda prošla spíš takovou srabáckou taktikou, sundala jsem co se dalo, ale pak jsem to prostě nakonec, dalo by se říct, nakonec jsem to vzdala a proběhla, abych byla prostě z druhé strany té naší šrajny, protože tam jsou dvířka a vy se k ním můžete dostat z druhé strany tím, že obejdete právě celou tuhletu vesnici. Tady bacha na ty díry ve střechách, někdy jdou vidět, někdy nejdou, vidíte, že tahle je načatá, kdybych na to stoupla, tak se to pod náma urve a spadnem do baráku. V baráku bývají další démoni, takže taky velice milé překvapení. Já teďka mám ten problém, že démoni říkám i těm zombíkům, takže pokud jsem jim náhodou už teď řekla někdy démoni, tak se omlouvám. Mám na mysli zombíky. Aby v tom byl aspoň trošku pořádek. Tak, tady je jediná cesta, co byla prostě po žebříku opravdu do Chajdy zase. Tady máme zombíka na přivítanou. Tak, povedlo se mi ho zabít celkem snadno. Nějaký ten luteček s příběhem zase. Já se teda po tom příběhu moc nevídila, protože prostě na to nebyl čas během tady těch akčních věcí. Člověk si musí hlídat, jestli po něm něco nejde, jestli neumírá a tak podobně. Tady jsem se všimla, že je žebřík naproti, ale bohužel vy se k němu musíte dostat z druhé strany. A právě si ho zhodit dolů, abyste tady měli zase utvořenou jakousi zkratku. Takže k tomu se dostaneme později. Tady vidíte, že mě právě šmejt začal odstřelovat z naproti, takže vlastně vy nemáte šanci se tomu bránit. A já nejsem schopná zaměřit rychle, takže po mně prostě furt bude pálit. Milý to chlapík. Dá se to teda vyblokovat takhle samozřejmě, což je fajn.
Jinak hra je teda dost tmavá, jak vidíte, já nevím, prostě doufám, že tam bude časem. Tady jsem si teda uvědomila, že ten žebřík je vlastně nepoužitelný, že si ho musíme shodit. Já doufám, že budou nějaké lokace, které budou prosvětlené, prosluněné, protože na to by se mi taky dobře koukalo. Chtěla bych vidět tu grafiku v trošku jinačím světle, o to doslova. A vůbec celkově jsem zvědavá, co tam bude jakoby víc, takže říkám, asi se podívám na nějaký let's play nebo na stream, to bude asi pravděpodobnější. A pak si to možná i pořídím, uvidíme. Jo, tady jsem tuším spanikařila a vzala nohy na ramena a tím nabrala hromadu dalších potvor, kteří po mně šli. No prostě tady uvidíte tragédii. Tady se teda dá jít po tom žebříku právě nahoru, který jsem teď oběhla kolem takové věže. A tam se dalo právě dostat na střechu z té druhé strany a zhodit si zase žebřík. Ten zkrátko jiný. Tady jsem se bohužel dostala teda do slepé uličky, takže tady tuším zhebnu. Ale aspoň jsem se pokusila na poslední chvíli vzít loot, což se mi nepodařilo. A takových momentů bylo určitě víc. Tak jsem tady po druhé, vyhýbám se díře, zatím zdárně. A teď, když už vím, teda kde tak nějak zhruba nás čeká ten žebřík, který nás dovede na střechu z druhé strany, tak se k němu budu snažit asi dostat. Paranoidně vyčučuju ze všech možných koutů a do všech možných koutů, protože jsem na nervy. Celé tady té lokace, tamhle jsou dva nepřátelé vevnitř budovy, to se tuším budu snažit vylutovat právě tu bedničku. A celkově se to prostě obejít. No, a co se tady jakoby, co si všimli nějací, tuším, že o tom psali, teď nevím kde, asi na PC Gamerovi nebo někde. Ono, jak se že spekuluje o tom, že se vyvíjí teda jakoby výkonnější konzole, tak jsem si všimla, že ve hře lze přepínat mezi action módem a movie módem. A během toho movie módu vlastně jede hra na 30 FPS s tím, že vypadá teda líp, protože je ve Full HD, má tuším zaplé i nějaké efekty. A když jste si to přepli do action módu, tak hra běžela na takových 40, 50 až 60 FPS. Tím, že teda rozlišení se scvrklo na 1660 na 935 pixelů, což bylo teda menší, šly potom vidět ty hrany víc, vyply i nějaký efekt a tak. Ale ta hra opravdu jela jako super plynule a líbí se mi, že to ti vývojáři jakoby mají tu snahu prostě i na konzole vyvíjet něco v 60 FPS. Říkám, bohužel nebylo to konstantní, na různých místech to padalo, ale vzhledem k tomu, že se jedná o alfa demo, tak já myslím, že zatím nemůžeme moc soudit, jak to bude vypadat ve finální podobě, ale je tady ta snaha a mně se to líbí. Je teda taky možné, že vlastně potom ten normální mod, který jakoby je spíš víc na tu grafiku než na počet FPS, že bude jakoby běžet daleko líp právě na té nové konzoli. Ale kdo ví. Jo, taky to tam může skákat od těch 40 do 60. A nebo to bude prostě jako defaultně zamknuté právě na 30 FPS, aby si to užil jakoby každý. Prostě máte možnost si to přepnout a to se nevidí u každé hry. To se mi velice líbilo. Tak a já jsem v tenhle moment tak nějak jako vyčerpala všechny ty věci, o kterých jsem měla chtěla mluvit. Takže nevím, co vám řeknu v těch dalších pohledech, ale říkám, bude tam asi prostě, budou tam hluchá místa, ale to nevadí. Já to ještě teda nemám sestříhané, takže to první nějak sestříhám a pak to namluvím. Tady už to sestříhané mám a koukám se vlastně víceméně na finální produkt s tím, že tam už jenom jakoby doladím detaily. Já přidám tenhle ten komentář, ale... A dostříhám ho samozřejmě.
Teďka ten papoušek do toho musí furt mluvit, za což se taky omlouvám. Tak opatrně procházím dál lokaci. Je tady prostě všude oheň, který vám brání v průchodu. Samozřejmě dalo by se to projít daleko rychleji, ale ten oheň vám to nedovolí, takže neskoušela jsem teda do něho vkráčet. Tuším, že chytnete od něho a pak trošku jako plápoláte a všechno, ale projít by se to vůbec nemělo dát, prostě je tam asi textura nebo něco takového. Konečně se dostávám z druhé strany právě k tomu žebříku tady. Takže tady využívám bombičky, ty bombičky jsou fakt jako dobrý, třeba i na bose se vám to hodí, protože boss tímto, nebo jakýkoliv enemák tímto dostává debuff pohořelavý a tím pádem to na něm tíká a máte to snažší a všechno. Teďka jakoby vidím, že po mně něco střílí a nevěděla jsem kde. Jo, tamhle naproti šmejl jeden. No, ale se to teda seskočit a tuším se nějak i jako dostat k té zkratce právě. Takže doufám, že se tam dostanu. Já teďka nevím, na kolikátý to bylo zas pokus a tak podobně. Tady běháte přes různé jako můstky po střechách, vybíráte loot, bojujete s nepřáteli zase. Prostě je to akční, no. Tady se ho snažím jako sestřelit, ale vidím, že to je hrozná hovadina. A mimochodem, samozřejmě ten gír se vám může teda rozbít, jak vidíte, jak jsem říkala, je tady lepidlo, co jsem předtím nazvala nějakou kašičku, já jsem si nepřečetla, že to je glue. Je to lepidlo na gír, který vám ho opraví o 50% a pak je tady teda nějaký kámen, kterým si můžete naostřit zbraně a tím pádem zase jakoby naberete svoji původní funkce a jakoby z toho původního stavu. Zkratka je otevřená, což je velice důležité. A teď se tady procházelo právě zase kolem démona, což bylo velice milé, protože já prostě nějak jsem si na ně asi vytvořila alergii. Tady mě napadlo, že se teda portnu domů, je to travel amulet, je to něco jako Homeward Bone. Můžete se prostě portnout zpátky k šrajně, já jsem si říkala, že už mám dost duší, takže si dám pravděpodobně jako level nebo něco takového, nevím proč jsem se portovala. Taky mi chyběly lahvičky, takže jak to chcete řešit, že jo? Jo, to byl ten pták, vidíte. Teďka jsem měla ptáka jakožto našeho otravného ducha. Ne, podpůrného ducha. No, tady jsem se teda přesvědčila o tom, že dvířka jsou opravdu z druhé strany. Tady ještě koukám, zkouším kladivo, které mi padlo právě z toho démona, mám takový pocit. Z toho prvního. A vidíte, je to hrozně těžkopádné, řekla jsem si, že je to hrozně moc či, řekla jsem si, fajn, vyzkouším to na jednom nepříteli, aby jsme si ukázali, jak to funguje. Mimochodem, ta zbraně je hrozně pěkně zdobená, jo, jak je zlatá a všechno. Jsou tady krásné detaily, to se mi jako fakt líbí. Jestli byly tyhle ty návrhy od začátku takové, tak jako fakt klobouk dolů vývojářům, že se s tím tak hrozně dlouho jako štvou. Vůbec celkově, samozřejmě pokud vyvíjíte hru tak hrozně dlouho, tak musíte i přicházet na jiné enginy a znova jakoby vylepšovat tu grafiku, protože už v ten moment to samozřejmě zase není in. Prostě hru, kterou že jo, vidíte hned po vyjítí a je to naprostá pecka, tak si uvědomte, že se vyvíjí třeba 2-3 roky a takhle nějak ten prvotní návrh byl už před těma 3 rokama. To je prostě šílené, jak rychle se to posunuje a co všechno jsou schopni vývojáři jakoby udělat. Tady sedí ten ptáček, on je nádherný. Jako. Mimochodem jsou tady tyhle ty scénky, kdy se vám povede třeba ve správnou, já nevím, milisekundu uhnout. Nebo jenom prostě v nějakém správném úhlu uhnout, nebo uskočit prostě ve správný moment.
A v ten moment se vám i spustí tahle ta právě akčnější scénka, což je podle mě taky velice pěkný detail. Tady teda jsem využila zkratky vylezla po žebříku a jsem zase u démona, který mě velice znepokojuje. Teďka samozřejmě na střeše máte malý prostor, že jo, můžete z ní spadnout, což není vůbec pěkné. Teď pokud vlezete do té jeho kaluže, tak vám samozřejmě stamina zčervená a jste jako v pytli. Takže jsem si řekla, že vhodnou volbou nebo vhodnou taktikou tady bude úprk, který ovšem nevyšel úplně podle představ. Tak zkouším to podruhé, tady jsem si řekla, že ho teda zkusím sundat. Tady jsem se lekla, že jsem spadla ze střechy. Teď on je průser v tom, že on má sekru, pokud byste se mu ji snažili vyblokovat, tak vám zebere hrozně moc či a nemáte šanci. Tady vidíte, že teda dostávám úplně příšerným způsobem. Prostě to, že jste na té střeše, na tu psychiku fakt jako funguje úplně příšerným způsobem. Snažím se ho sundat, ale nedaří se. Já se beru úprk, lahvičku číslo 2, zdrhám zase zpátky. No prostě snažila jsem se, ale vidíte, že mi nedává ani chviličku klidu ten démon. Tady jsem teď chytla toho plamínku, takže jo. Opravdu chytnete. Tady se to snažím nějak teda proběhnout. Tady jsem si dokonce říkala, že ho teda zase jako zkusím sundat, ale není to lehké, prostě není. Tak tady asi přemýšlím, kam jako bych se tak měla vydat, protože prostě ten démon mi fakt pije krev. Vy k tomu přijdete, ani se nenadějete a už jste zase v pytli, no. Tak tady to teda vypadá, ještě se snažím furt. Já vím, že jsem ho nesundala, že jsem prostě furt, že jsem pak zvolila jakoby taktiku utéct a vykašlat se na něj, protože jsem byla na nervy z toho, že jsme na střechách, no. No výborně, teď mi zase rozbil čestku nebo něco. Občas se stávalo, že mě neposlouchalo ovládání, občas se stalo, že díky tomu, že prostě máte staminku v nějakém určitém bodě, tak ta postava nereaguje hned, neútočí hned a neuhýbá hned. Což mě opravdu kolikrát jako hodně naštvalo. Tady teda volím taktiku utéct, ale asi jsem se dostala do slepé uličky. Jo, Výborná práce, fakt. Jo, ale tuším, že tady už se konečně teda vymotám a dostanu se aspoň ke zkratce, i když tam taky zhebnu, ale ta zkratka je otevřená a to je momentálně asi to nejdůležitější, protože tahle je velice, velice důležitá. Jo, povedlo se mi to otevřít, ale stejně jsem chcípla. Tak a teď už teda konečně využívám zkratky, snažíme se někam dostat. Je tady hromada mobek, opět mi dávají jako pořádně na prdel, ale dali se jako v pohodě. Opravdu, když si to člověk jako prostě pořádně ošahá, tak už se s tím jinak pracuje. Tohle byl tuším nějaký několikátý pokus, proto je ten žralok právě tamhle někde v pytli, protože jsem to tady už procházela několikrát. Říkám, já se vám snažím jakoby přinést ten nejvíc plynulý průchod. Já vím, že se hrozně opakuju, ale musím si furt opakovat, no jo. Teď já jsem si říkala, co ta loď jako znamená, však hoří, s tou asi neodplujem, nebo jako co s ní budem dělat, k čemu je dobrá, to asi nejspíš brzo zjistíte.
Tak, jeden nepřítel dole, výborně. Už mám plno šípu, jak vidím. Mám sice rozbitou čestku, ale to mi evidentně nevadí, ne? V téhle době jsem tuším ještě nevěděla, že se to dá opravovat tím lepidlem. Tady je další pitížvík do sbírky, další kodama. Hrozně mi to připomíná messengery z Bloodborne, no. Tak, tady je to akčnější místo. A tady je ještě jedno, tohle jsem teda bohužel opravdu neprozkoumala, protože mě to prostě nenapadlo a dřív jsem šla na toho bose. Ale jak vidíte, tak je tady zase mlha s démonem a vzadu je nějaký loot, takže já nevím, to bude asi nějaká jenom kratší odbočka. Jako s bonusovým lootem a nevím, řekla bych, že tam nebude nic důležitého, možná se mýlím. Kouknem k Ciminkovi, jestli to tam náhodou má projité, protože mě zajímá, co tam bylo. Tak a tady jdu tuším teda vyzkoušet tu loď, vypadá to tak. Jdu zjistit, co je zač. Cutscény jsou taky udělány moc pěkně, líbí se mi to. A je to. Povědomý zvuk, vyřítí se tady tenhle ten démon. A je to teda první boss fight, s kterým se jakoby setkáte ve hře. Dalo by se říct, že to je i jakoby boss fight potřebný k tomu, abyste získali to DLCčko. Nebo, no, já vím, říkám vám to velice brzo, že, ale tak, co se dá dělat. Tak, tady se ho teda snažím sundat. Já prvně vůbec nevěděla, co mám dělat s těma koulema, protože mě vždycky zasáhly, když on udělal tady ten kolotoč. Samozřejmě, když on se takhle jakoby předkloní a snaží se mě právě sejmout zblízka, tak se dá velice lehce uhnout. Ten boss vůbec není těžký, je to hrozně lehoučký nepřítel. Ale fakt jsem měla ze začátku problém s těma koulema, nevěděla jsem, co s tím, kam uhnout, jako co s nima dělat, ale pak vlastně časem uvidíte, co se stane, já nebudu spoilerovat. Tady mě bohužel díky těm koulím jako docela poměrně dost rychle zabil, takže tenhle ten pokus byl teda neúspěšný. Ovšem s tím, že já jsem šla teda ještě trošku prozkoumat ten ostrov, protože opravdu po tom boss fightu jsem nevěděla, jak bych jakoby mohla se vrátit ještě. Tím, že zabijete toho bossa, je prostě mise hotová a ta hra počítá s tím, že budete pokračovat dál. Takže příště, což bude teda asi už za hraní plné hry, si dám pozor na to, jakoby neodcházet z té lokace ještě předtím, než to tam všechno jakoby nepovyzbírám. Tak, tady jsem toho teda využila, šla jsem sundat ty mobky, co jsou i tady. Tamhle jsem dala pěkný headshotík. Další, ale toho nezabilo. No, jasně. Nech se trefit, viď? No, dobrý. No a řekla jsem si, že by bylo teda fajn to tady asi trošičku jako prozkoumat, podívat se, co tady je. Samozřejmě jsem tady zase dostala na prdel pořádně, že jo? Jak už bývá zvykem u mě. Tamhle vidím nějaký zajímavý lůteček. Tady je pan se sekerou, toho hned sundáme. Jo, tak koukám, že i dokonce zase jíkáčkem.
Tady na mě zaspálí někdo ze zhora, to je taky velice milé, teď jsem nechápala jako skama, co se to krucinál jako děje, kde zas co po mně leze a on je tamhle nahoře zmetek. Vidíte, že příliš nahoru se jako podívat nedá, takže je prostě obtížné někoho takhle sejmout. Teď já mám ten problém, že já neumím zaměřovat na ovladači, takže jsem to tuším vzdala. Něco takového. Jo, řekla jsem si, že za tím šmejdem půjdu nahoru potom, no. Tady teda ještě sundám ty lidi, co jsou v baráčku, nebo toho jednoho člověka. Vidíte, že to je trošičku těžko oděnec, takže mu ubíráme míň. Tak, je z něho sekaná. Nějaké ty věcičky zajímavé, barevné a můžem jít. Jako vypadá to hrozně pěkně, jo, to, ten loot, jakoby všeobecně. Že to tak různě bliká, aby to barevné a svítí to na vás. Ale jak říkám, jako trávit opravdu třetinu hry tím, že furt prostě organizujete loot, sbíráte loot a prodáváte ho nebo třídíte nebo cokoliv, to je opravdu jako hodně na mě. Tak, tady jsme si skopli teda žebřík z druhé strany, což jako proč ne. Tady nám vysvětlujou, že lze udělat i drop attack tím, že prostě zmáčknete po jakoby seskočení zmáčknete hned útok, což je taky velice jakoby účinné, je to něco jak v Dark Souls, uštědříte tomu nepříteli opravdu velkou damage. Ale nevím, jak moc velké riziko by to bylo, kdyby jsme skákali z nějaké velké výšky nebo něco takového. Další lůteček. Tady máme dalšího zeleného bedížvíka, takže zase jsem si ho vzala. Já jsem teda minula 3, mám 6 z 9 v téhle lokaci. A potom vlastně zbytek dozbíráte těch dalších 6 v té další lokaci, takže opravdu potom máte bonus na všech těch 5 hajzlíků až na 15%. A jestli tohle budou jako prvotní lokace a bude to stejné v té hlavní hře, tak jako proč ne, vy si vlastně ten boost zařídíte hned na začátku hry, což je podle mě fajn. Já teda taky samozřejmě nemám představu o tom, jak dlouhá ta hra bude, kolik těch lokací a misí tam celkově bude, ale opravdu vzhledem k tomu, že vás zdržuje ten loot, zdržuje vás vlastně ty mobky, to, že neznáte tu lokaci, tak každá ta lokace vás může vyjít klidně až na 5 hodin, což je teda masakr. Ale jako to zase jako přeháním, no. Tady velice, velice opatrně postupuju. Tak, tady bombička taky pomohla, protože to zasáhlo oba dva. Ty šmejdy, ale nevím teďka, jestli náhodou neumřu. Ne, tak asi nejspíš ne. Já, tady máme nějakou fialovou katanu. Dokonce se mi časem povedlo získat fialovou katanu, která... Nebo růžovou v tomhle případě. Která má oheň? Je to ona? Já teďka nevím. Dává normálně ohnivé poškození. A pokud mlátíte nějakou mobku dostatečně dlouho, tak ona chytne jakoby debuff hořící. A pak to na ní tíká, což jakoby opravdu taky usnadní tu práci. Taky ten oheň dává poškození navíc. Takže... Prostě velice účinná zbraň potom. Tady jsme z druhé strany a přesvědčuju se o tom, že vlastně přes ten oheň se nedalo přejít. Nahoře je ten démon a tak podobně. Tam všude jsme jako by byli. Tady si ještě beru nějakou věc a tuším, že se vracím zpátky a už asi půjdem na bose, protože se mi nechtělo tady
jakoby zdržovat, nebo jak to říct. Říkala jsem si, že teď jako fakt stačí, už jsem byla tak vynervená z celé té hry. Já jsem si řekla, že by to chtělo zabít bose, protože jsem taky byla zvědavá, co to jako udělá vůbec s tou hrou. Nevěděla jsem, že už se pak nepůjde dát vrátit, takže toho trošku jako lituju teďka zpětně, ale tak to se nedá nic dělat. Vidíte, že to je tuhší nepřítel. Jako stačila by troška nepozornosti a už bychom zase leželi. Tak a tady je nějaký lůteček, nevím, jestli to bylo něco důležitého. Ono to vypadá, že ani moc jako ne. Ale člověk je prostě zvědavý, co tam zase jako najde, že jo. No a tady jsem se asi teda rozhodla vrátit, já si teď nejsem jistá. Nebo ještě polezu po střechách, možná někde chcípnu, to je taky pravděpodobné. Ale vypadá to fakt jako pěkně, no. Ta podkresová hudba vůbec mi nepřišla vlezlá. Spíš naopak jako příjemná. A jako celkem dost taková, že podporuje tu zvědavost, jo, takže zas prostě člověk má z toho úplně jiný dojem z té hry, než kdyby to třeba procházel bez nějakého hudebního doprovodu. Tohle je taky fajn věc, jak oni prostě zavrávorají, spadnou, dá jim to damage, je to hrozně jako fajn věc, která se jakoby málo kdy vidí, kdykoliv. Tak, dala jsem ho šmejda. Jo, vidíte, tady jsem propadla dolů a trošku jsem to tím jako pokašlala, protože jsem tam pak chcípla, mám takový dojem. Tady mě zavalil jeden šmejd, pak po mně vyšel další šmejd. Teď jsem tady chytla ještě ohněm, krom toho, že jsem měla ten poison, takže jsem tady umřela. No prostě, fakt vidíte, že jsem velice zkušený hráč a otrkaný. Tady už na ně koukám ze zhora zase, jsem se tam vrátila. Přišla jsem, řekla jsem si, že se s nima budu muset tohle jako vyřídit. Toho jednoho jsem tuším odstřílela ze zhora, nebo jsem na něho hodila bombičku, nevím. Ale ještě že tak, protože hned přišel tady třetí šmejd a to už by bylo na mě moc, jako tři zombíci, otravní, válející se, skákající, pojiznovací, to fakt jako ne. Mě zajímalo, jak se mi podařilo vrátit, možná přes ten žebřík? Nevím teď. Jo, já jsem se vlastně asi portla. No jo, portla jsem se přes travel amuleta zase. Takže se můžete podívat, jak to vypadá. On vlastně takhle hodí tu kartu a zmizí. Jsem už někde viděla, ale nevím kde. Jo, ještě tady byla, tady je další jako sviňárna hned na začátku. Já už jsem tam jednou umřela, jak vidíte. Tak je tam zase démon v nějaké prostě budově a teď vy jste tam s ním jako zavření. Takže jsem si řekla, že teď jako za každou cenu bych měla otevřít ty dvířka a měla bych se tam jakoby, měla bych prostě chodit zvenku, protože jako já se tady nebudu trápit zbytečně, že jo. Tak a už jdu na něj normálně. Samozřejmě zaseknutí o stěnu nechybí. Ale bojovat s ním v té jeho kaluži stínů a já nevím, co to je, to jako taky není úplně fajn. Tady ještě vidíte, jak je ta inteligence chytrá,
Takže on se tam různě jako kryje za tím, za tou zdí. Nechce vylézt ven, asi je mu tam dobře, nevím. Teď k tomu hraje ještě taková jako hororová hudba. To jsem samozřejmě taky byla totálně na nervy z ní. Fakt jako atmosféru se tahle ta hra umí vytvořit. Nevím, líbí se mi to hrozně. Taky vidíte, že jsem celá od krve zase. Takže i na ten gír se to pěkně chytá. Jsem trošku přehnala, ale nevadí, vyplýtlovala jsem si šípy. A on furt ne a ne vyjít ven, hovátko. No konečně. Ajajaj. No to je taky takové jako prostě jak jste v nějakém postoji v určité vzdálenosti a úhlu od něho, tak vás prostě čapne a nemilosrdně s váma jebne o zem. Už bude za chvilku dole. No hurá. Tak a tady teda skrýval nějakou truhličku, já nevím, jestli tam je něco důležitého. Nějaké boty modré, no, nevím je úplně, jestli za to stáhli. Tady se koukám na tu Secret Water. Normálně prostě voda, která vám zvyšuje recovery toho či. Takže se to dá použít právě třeba na boss fight, fajn, já jsem to pak možná i tuším testovala, teď si nejsem jistá. Jo, dala jsem použít, on si takhle lokne vztekle. A když jsem zkoušela potom úhyby, tak vidíte, že ta staminka se navrácí úplně příšerně rychle. No a tady v tenhle moment už jdu teda zase zkusit toho bose, protože jsem si řekla, že to tady snad už jako stačí. A jak říkám, nevěděla jsem, že potom jakoby zabití bose už se nebudete moct jakoby vrátit, nebo možná to jde, ale já jsem to tam prostě neviděla, nebo jsem nepřišla na ten způsob, a nebo to zatím nejde. Tak krásně mě trefil, hovado. Jako tohle je fakt lehoučký boss. Potom ten druhý, který ho jsem viděla, tak tam jsem nachcípala jako úplně hrozně. Já teď nevím, takových 20 pokusů na něho určitě padlo. Já to pak se pokusím právě spočítat během prohýždění toho záznamu a sestřihávání. Ale řekla bych, že jsem tam chcípala fakt jako několikrát, tady tuším jenom 3krát nebo 4krát, než se to tomu člověku dostane do ruky. Vidíte, že mu nabíhá i taková bílá čára tam dole. To většinou nějak toho bose jakoby změní, nebo mu tím něco právě jakoby zrušíte, nebo on v ten moment si na sebe něco hodí, má nějaký debuff nebo buff. Je to i u některých mobek. Více vám to ukážu asi až v té druhé lokaci. Tady vidíte, že když se mu to naplnilo, tak v ten moment on pustí ty koule a už se váma bojuje normálně. Občas ji teda po vás ještě hodí, ale tady není jakoby nic těžkého na tom té kouli fakt jako uhnout. Teď vidíte, že mu to jako zčervenalo, je jakýsi naštvaný. Zase to jde po mně mrsknout. Dá se taky poměrně dost rychle rozhodit. Vidíte, že mu i teďka ubírám víc, jak je vytočený. Má kolem sebe zase tady tu stínovou auru. A takhle sebou občas může mrsknout na zem. Co teda si dávat bacha, ty koule, on samozřejmě, jak jste teď viděli, tak ono je háže i pod sebe, což je na prd.
Teďka mě se ta staminka neobnovuje, protože jsem úplně červená a to byla chyba. Moc jsem na to spěchala a zabilo mě to. Tak, jdu si zase loknout, to vypadá, anebo... Jo, dala jsem si to do výběru. A jdu to zkusit znova. Teďka díky tomu, že vlastně ten boss fight, ta cutscéna začínala tím, že nám spadla ta lucerna na zem a začala tam hořet, tak jsem si říkala, jestli třeba nebude časově omezený, protože pokud jste hráli Dark Souls 2 a bojovali jste tam s těma dvouma šmejdama na lodi, jako já teďka nevím, jak se jmenovali ti chlapci, ale byly to vyloženě siamská dvojčata, kteří z každé strany na vás útočila mečem nebo palicema, tak tam právě šlo o to, že ta loď se začala pomalu jakoby potápět nebo prostě nabírala vodu a vy, pokud jste v tom boss fightu strávili jako hodně času, tak se mohlo právě stát, že tam bylo tolik vody, že se vám v tom obtížněji pohybovalo. Tak jsem si říkala, jestli třeba ta loď prostě se nezačne potápět taky, nebo nezačne víc hořet, jestli se nezačne zmenšovat ta arena, kde jakoby je ten boss fight. Ale nic takového se nedělo, třeba to bude propracovanější, nevím. Rozhodně neříkám, že to je špatně. Tady jo, opět jsem si říkala, jsem blízko, tak mě netrefí. Prdlajs. Trefí vás úplně jako hravě, vesele. Jo, tady jsem neviděla teďka bohužel. Běhám tady jak opice, prostě šíleně. Teď jsem uhla, ani nevím jak. Už nemáme lahvičky healovací, takže si musím dát pořádnýho bacha, ale řekla bych, že v tomhle pokusu právě jako lehnul. Jsem dostala pěkně. Ale myslím, že už lehne v tenhle moment, takže v pohodě. Lehnul doslova. Dobrý, je dole, vidíte, že z něho padlo hromady lootu. Jako proč ne, odměna je bohatá. Je z něho i dost duší. A právě jsem jako přemýšlela, co teď. Tady je normálně prostě continue a vy nevíte, co máte dělat. Zkoušela jsem těmi dveřmi odejít, nejde to. Tohle bych možná teda změnila, anebo bych to naopak na to někde prostě upozornila, nebo já nevím. A samozřejmě bych si na to dala teda pozor příště, když už. Tady se vás oni jako ptají, jestli opravdu chcete pokračovat, že tím vlastně aby to ukončíte, tu misi. No a vy se dostáváte sem, je tu výběra takhle mapy, máte tu dokonce napsanou odměnu, co vlastně získáváte, peníze, duše, nějaké itemy. No a teďka mi to vlastně napsalo, že si teda můžu vzít tu odměnu, takže pláším do obchodu, stahuju si tady Mark of Conqueror a tím získávám nějaký ten gear, jakoby pro Williama, ale nevím samozřejmě, jak vypadá nebo o co jde. Dala jsem tomu palec nahoru. No a vy takhle můžete teda přepínat na té mapě mezi věcmi. Tady to prostřední je jakoby šrajna, u které uvnitř té mapy můžete levlit. Takže to je jakoby fajn věc. Můžete dokonce se hrabat v inventáři a v nastavení, nic vám nebrání. Jenom prostě nemáte takový pohled na tu postavu a nemůžete se pohybovat volně. Je to takové jako nezvyklé, ale líbí se mi to, proč ne? Píše se tam teda, že to je pro level 5. Když přepnu tady, tak se tam píše, že to je pro level 25.
což my nemáme, my jsme tuším nějaká 19 nebo něco. Opět je tam vypsána odměna, ale pořád něco je za misi, to jako by nevíte. Můžete jenom tušit a hledat v té lokaci, procházet ji a tak. Je to takováhle, jak už z obrázku vidíte, bouřlivá lokace, kde prší. Vypadá to docela chladně a všechno, ale tam se podíváme teda až příště. Já si tady tuším, ještě dám level nebo něco u té šrajny právě, to projíždím a divím se a nechápu, co se děje. Tady vidíte ty dížvíky, které jsme jakoby ještě vlastně vynechali. A tady lze teda získat dalších 6. Je tam teda zatím jenom shrine. Je možné, že se tam časem něco přidá, nevím. Můžeme tady normálně levelit, zase nabízet gear, podívat se, co nám tady přibylo nového. Jo, tady nám přišlo nějaké... Tady jsem přidal nějaké ready jutsu. Já teď úplně nevím, jak to funguje taky, ale tuším, že nám to dávalo... No, máme nějaký talisman ohně. Jsou tady furt nějaké kartičky, které jsou neodemčené. Některé se mi nepovedlo odemknout, tuším, že se mi povedlo ještě jednu nebo tak něco. Tady se právě koukám, že si můžu dát level. Teď jako váhám, do čeho jít a tak. No a to je z druhého pohledu všechno. Příště se teda podíváme do té lokace na 25. level. Já se to zase pokusím nějak sestříhat, tam to vyjde asi na dva další pohledy, nevím. A uvidíme. Tak jo, tohle bylo Nioh. Já vám děkuju za pozornost a mějte se. Čau.